Honzo, v dnešním utkání jste opět jako první inkasovali, jak moc vás ten gól poznamenal, který jste inkasovali po 20 minutách? No, tak bylo to takový, do té doby jsme měli jasně zápas pod kontrolou. Oni nám vyjedou z takového breaku a je z toho standardka, dostaneme z první střely na bránu góla, takže určitě nepříjemný, ale měli jsme spoustu času na to ještě otočit, ale my prostě do té zalezlé obrany, prostě ty domácí zápasy teď jsou poslední dobou úplně stejný a my prostě nejsme schopni se do té obrany jejich dostat. No. Hmm. No, jste měli ještě celý druhý poločas, poslední 20 minut jste vlastně hráli na polovině Třince, ale co chybělo k tomu, abyste tu obranu překonali? Nevím, no máme 50 standardek za poločas a nezakončíme ani jednu prostě. Nevím, no, nedostávali jsme se tam ani snad šanci jsme neměli. Nevím, hráli jsme zas nějak, jestli složitě, nevím, prostě nám to, prostě jsme se tam nedostali. Ještě jsou před váma 4 zápasy, tak od čeho se teď odrazit, aby ty výkony byly lepší? No, my musíme to úplně změnit celý asi. Musíme hrát jednoduchou, prostě tou bojovností to urvat, protože fotbalově nám to teď nějak nejde, leží na nás nějaká deka, takže musíme to urvat nějakou bojovností a tak. Děkuju, ať se daří.